Ke krásné pleti vede překvapivě snadná cesta, její dokonalá hydratace. Ošetření pleti přístrojem HydraFacial, který využívá právě vodní vortexovou technologii, je novinkou v kosmetickém a dermatologickém oboru. Pro správné fungování většiny buněk v organismu je třeba kromě jiného také dostatečné množství vody. Správná hydratace plní nejen kosmetický efekt, ale je také nezbytná pro správné fungování kůže jako celku. Ve Spojených státech v současné době razí se trend nejenom zdravý způsob života, to znamená cvičení, zdravá výživa, ale i zdravá kůže, zdravá pleť. Ošetření HydraFacial je jedinou procedurou, která kombinuje čištění, exfoliaci, extrakci, omlazení, hydrataci a ochranu antioxidanty. Při ošetření zvláště díky technologii Vortex Fusion, která zaručuje průnik použitých ingrediencí hluboko do kůže, je pleť zbavená toxinů, hydratovaná a vypnutá. Výsledek je tedy viditelný okamžitě po ošetření. Ošetření HydraFacial nahrazuje běžné kosmetické ošetření, ale také procedury estetické dermatologie, jako je třeba chemický peeling. Příjemná 30-minutová neinvazivní procedura HydraFacial vám pomůže zlepšit vzhled jemných linek, vrásek a ošetří také akné či hyperpigmentovanou pleť.